příjemce. Jordan Ayew s několika kolegy teď chce využít otevřenějšího prostoru a půjde do střely a trefil se krásně, tak přeci jen to ghanské čekání na gól skončí. 77. minuta, Jordan Ayew dává svůj 33. gól v ghanské reprezentaci a maličko zmírňuje bolest fotbalistů ve žlutých dresech. Čtvrtá branka dnešního zápasu na stadionu Ernsta Happela. No, řekl bych, že Lienhard nebyl úplně důsledný. Ten zákrok se mi zdál provedený tak nějak na půl. Jordan Ayew, to je fotbalista, který když v podobných místech dostane šanci, tak góly dokáže dávat i ve 34.